Dámy a pánové, přeju vám všem krásnou sobotu. Dneska máme 3.2. a společně se znova podíváme na Reset Shopu. Jestli vás vždycky ráno zajímá, co je nového, jste tady správně, proto díky, když zanecháte odběr, jestli ještě nemáte. Chci na začátku zmínit, že nám byla právě naznačena spolupráce další se Želvě Ninja, což bude příští pátek, takže trhač skin a možná další skiny. Taky možná někdo z vás dostal hokejovej emote s hokejkou. Je to z toho důvodu, že LEGO Fortnite v průběhu tohohle týdne nefungoval. Myslím, že středa to byla a proto někdo z vás dostal tenhle ten free emote, který vidíte vedle mě. Má být i v shopu, třeba to bude dneska, díky, když zanecháte like ještě, jestli to ještě nemáte. A pojďme na to. Ježiš, oni zase nedali celý bundle, to je strašný. Pojďme na to, Jack Skellington je zpátky, poprvé s LEGO verzí za 15 bucksů, LEGO verze super, těším se na další Disney LEGO postavy, Pickaxe za 800 a Glider za 1200. Ten bundle je škoda, nevím, co Fortnite má za problémy, nebo proč to nemůžou vrátit v bundlu. Myslím, že tady dokonce chybí ještě k tomu jeden emote. Pojďme dál, Dream Bundle je zpátky. Dream Bundle stojí, když tak, 2000 V-Bucksů. Máme tady samotnou Dream za 1200, Glider za 1200 a to je všechno. Wrap. A ještě chybí Pickaxe a to je vlastně ještě k tomu mužskému skinu. OK. Sirena je zpátky, někdo se mě na to myslím, že dokonce včera ptal, to je za 1200. Pickaxe za 800. Bullseye za 800. Emote. Máme tady tenhle ten emote. Může být, pojďme dál. Tyhle ty skiny vrátili, ty myslím, že teď někdy taky byly. Takže Erhard za 1200, Cloudbreaker za 1200, Wingtip za 1200, Glider za 1200 a Pickaxe. Jdeme dál. Shadow Opska. Mighty Ops. Mně přijde, že tady ty věci byly v shopu před pár dny nebo minulej měsíc. A tohle je taky. Mimochodem streameři, youtubeři jsou asi dneska naposled, potom se vrátí asi zase za měsíc, za dva, za tři, plus snad v úterý budou další. To je všechno? To je dnešní shop? Už zas. Oni prostě do jam tracku dali skin. V jam tracku je skin, Weekend, Fortnite Festival a to je dnešní shop teda. No, tak dnešní shop, abych byl upřímný, nic moc, čekal jsem teda něco lepšího, tohle tady bylo snad před pár dny. Jack Skellington je zpátky, díky když budete třeba něco kupovat na supportu Creator Code od Paju 4 a my se uvidíme u zítřejšího shopu. Doufujeme, že to bude konečně třeba trochu lepší. Zatím ahoj.